Crimini! Vai Bance, Crimini, vole, scusate. Non ti sei toccato un po' No, no! Tak jo? Baví Bance, neboj se ho. Ještě by to chtělo červenou. Prostě to je šikana. Hej, pomůž Barimu, ať to trochu vyrovnaný. Ale nechce vyrovnaný, to je jak šikana. Jo, vítěz, jo. Tady máme prohledce. Jo, dobře. Čo, ještě uklidněte se. Klid. Konec.